vidět. Raz, dva, tři, teď. Tak, tyjo, to je rekord. A pivo šup? Dva! Pošte je. Křičí. Tak, dva, tři, a tak. Řada z nás má v postižených oblastech své příbuzné, známé a je v duchu s nimi, samozřejmě nejen s nimi, vlastně se všemi, kterých se dnes velká voda citelně dotýká. My tady v Ústí máme s povodněmi opravdu bohaté zkušenosti. Ty poslední největší jsme tady měli v roce 1997, takže hodně, hodně dobře víme, jakou bezmoc někdy lidé v boji s živlem zažívají. Tenhle pocit za nic nedá, za nic nevymění. Za jízdu zaplatí, louhavý vlak, je náramný vlak, po železnici jak z pohádky trak. Louhavý vlak, je náramný vlak, ten když ti zmizí, se zůstane jen černý. We'll be right back.
sil k tomu, aby dokázali vzdorovat té beznaději, kterou někdy velká voda přináší. A my v Ústí dobře známe, protože jsme ji naposledy zažili v roce 1997, nebyla to žádná sranda. Ale my tady máme připravené týdenní slavnosti Ústí nad Orlicí 2013. Jedeme už 14. ročník, je to tradice, která má málo kde obdoby. Dobrý večer, Karel řekl téměř všechno za mě, samozřejmě já mám pouze tu milou úlohu, povinnost přivítat vás na našem Ústeckém náměstí a zahájit 14. ročník městských slavností. Umírá pro Bůh,